Litoměřický státní oblastní archiv hostí v budově v ulici Krajská putovní panelovou výstavu o občanech podkarpatské Rusy, kteří v druhé světové válce bojovali za Československo. Výstava není v Litoměřicích náhodou. Řada občanů podkarpatské Rusy totiž po druhé světové válce město považovala za svůj domov. Ta výstava je věnována problematice služby občanů z podkarpatské Rusy v jednotkách Československé zahraniční armády za druhé světové války. Začíná v roce 1938, kdy podkarpatoruští občané a občané ze zbytku republiky bojovali proti maďarské invazi na podkarpatské Rusy a pokračuje příběhy mužů, kteří vstoupili ve Velké Británii, ve Francii, na Středním východě, ale především v Sovětském svazu do československých zahraničních jednotek a bojovali za svobodu Československa. Domnívám se, že ten jejich příběh není dnes příliš známý a například na té východní frontě vlastně v roce 1943 v bojích, kdy československá jednotka, která je sváděla u Sokolova a u Kyjeva, tak podkarpačtí Rusíni tvořili velmi podstatnou část a pod československou vlajkou výrazným způsobem pomáhali k obnovení československé státní suverenity. Výstava ostatečných podkarpatských Rusínek vznikla na Karlově univerzitě a Litoměřice navštívila jako třetí místo v pořadí. V budově státního oblastního archivu bude přístupná až do 13. listopadu.